Jo, jsem na to. No, Čipka mi ukradla hrošíky, vole. Se sbíral v Kidrovajcích, vole. Já vím. Si to představ. Po dvou letech z kriminálu. Ženská pryč, hrošíci pryč. Hlavně, že ty jsi zpátky, mám. Lejem, lejem. Chci zpátky do kriminálu. Ty Čupky nejsou, ty vole. To je pravda, ale potřebujeme tě tady, ty vole. Máňo, potřebujeme tě na stadionu, Sparta tě potřebuje. Hovno. To jaký hovno, vole, Sparta tě potřebuje. Žuchcák, pojem zloby do jedenu. Počkej na mě, vole. Nic nedělej, bez jedna. Vole, jsou kurvy. Ženský, jo. Babělý, vole. Já tě znám? Jo. No jo. Ty jsi policajt. A nejsem. Dneska nejsem ve službě. Ale pendrek máš pořád sebou. Kdyby něco, jo. Kdyby něco, tak jo. To mě vždycky zajímalo, co se stane... Ty vole, ty vole. Tam mě chčíš? To ty si děláš koziny. Nic se nestalo. Nic se nestalo. Nic moc prout? Jsem slyšel, že ten mladý z recepce ho má teda větší. Co má většího? Tak pánové, my jsme přestali. Jak se domluvíme, co? Přemýšleli jste to, ne? Hele, co jsi tím myslel na tom? Váš ty vole. Váš ty vole. Váš ty vole. Váš prdelné, ty vole, tak se zeptej svůj holky, ty vole. Jak svůj? No a ti řekne. Jako Pavlínka? No jako Pavlínky. Jo tak, ty to nevíš. Aha. Jsem dobrý, vole.